Za 5 vteřin to jede, jo? Ještě. Ještě. Slivovica, Třešňovica. Tady! Prostě spodní šmakuje. Co uroste, to vykope. Ve sklepě se čepuje. Ještě nebude? Jiří, dneska! Hej, Jiří, dneska slávu máš. Už tam někdo je? Mladý zůstáváš. Jsem mladý zůstáváš. A choreo teďka! To více o zubárna. Tím je celá partie. Horizontka, kamarádi. Kurva, volejte policii. Pičo, vole, to není normální. Světlík zlatou daruje. Hej! Jiří! Kurva, já nejem. Hej, Jiří, dneska slavu máš. Hoši, to je amenčma. Navzdor zkušenostem mladý zůstáváš. Zůstáváš! Navzdor zkušenostem mladý zůstáváš. To je konec. No, teď se mě nafilmuje. Pod kolíbu, odchod. Počkej, nedo. Ještě není konec! Ne, to znám. Kurva, hoši. Kurva, ale vám hrabe. Celý týden nestává na rádio. Dobrý.